Procvičte si kroky, které jsme společně viděli. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři. Budeme kombinovat křížové převedení s pravou vueltou partnerky. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. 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 Sledujme Rupiho a Lóru a povšimněme si pozice rukou a celkového držení těla. Raz, dva, tři, pět, šest, sedm. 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 Raz, pět. Raz, pět. Raz, pět. Nyní je řada na muži. Pět, raz, pět. Raz, pět. Raz, pět. Raz, pět. Raz, pět. Raz, pět. Rupi nám ukáže, jak se provádí pravá vuelta po křížovém převedení v otevřeném držení. Pět, raz, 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 pět. Podívejme se nyní na salsu s použitím těchto prvků.